Je jim něco málo přes 20 let. Před rokem a půl přivedli na svět zdravého chlapečka. Ani ve snu by je nenapadlo, že jejich druhé miminko bude trpět těžkou a nevyléčitelnou nemocí. Mladí rodiče ale oplývají odvahou hodnou obdivu. Semkli se víc než kdy předtím a snaží se o to, aby každá vteřina života jejich syna stála za to. I když by nás měl opustit, tak jediný náš cíl je ten, že bychom chtěli, aby odešel vlastně takhle s úsměvem na tváři. Takové bylo rozhodnutí mladých rodičů, když se dozvěděli, že jejich Kubík má vážnou nemoc. Zdraví se mi zdál první 14 dní života, ale v tom třetím týdnu už jsem pozoroval vlastně, že je něco špatně. Prostě měl tlčí končetiny, začal špatně dýchat. Roztočil se kolotoč vyšetřování a testů. Po 10 dnech se v nemocnici rodiče dozvěděli děsivou zprávu. Že má spinální svalovou atrofii typu 1. Říkali nám, že vlastně postupně odumírají svaly a že záleží na nás, jak se rozhodneme. Prozatím jsme se s partnerkou domluvili na léčbě paliativní, to znamená, že bychom chtěli, aby byl Kubíček s námi doma, aby vlastně aby ho nikdo netrápil, aby neměl bolesti, aby odešel vlastně s úsměvem na tváři, aby jsme s ním procestovali byť Českou republiku, ukázali mu kus naší země, aby opravdu byl spokojený, aby měl všechno, a to je pro nás taky v tuto chvíli to jediné, co chceme. Chystáme se jezdit hodně na výlety, hodně fotek, aby jsme měli na co vzpomínat. Zjištění, že člověka jeho vlastní dítě nepřežije, často boří i ty nejpevnější vztahy. Rozhovor s touhle mladou rodinou je jedním z těch, při kterém mrazí. Nás to spíš jako více spojilo, protože vždycky se bojuje proti něčemu lépe ve dvou, ve třech, než když bych s tím bojoval sám. Ať se to stane komukoliv, tak vždycky by měli držet při sobě, protože sám to člověk nikdy nezvládne. Mladou rodinu pravidelně navštěvuje odbornice z rané péče. Ta jim pomáhá s Kubíčkovou vážnou nemocí. Zatím máme teda vypůjčené jakési přístroje, jako je oximetr a odsávačka. Tyhle přístroje bychom si určitě měli pořídit vlastní, nicméně stojí dost peněz. Opravdu hodně peněz a není úplně jednoduché si tyto věci vlastně pořídit pro nás jako pro rodinu, jelikož máme tu ještě vlastně druhé dítě, takže těch nákladů je opravdu hodně. Ať se vám co nejvíc daří vede a hlavně u Kubíčka, ať ta nemoc postupuje co nejpomalej. A k těm drahým věcem. Máte toho hodně co kupovat pro Kubíka. Tak alespoň něčím drobnějším můžeme tady přispět my. Kupte mu to, co mu nejvíc pomůže a to, co pro něj bude potřeba teď. Děkujeme. Opravdu děkujeme moc krát. Moc si toho vážíme. Lidé, kteří pomohou, těch moc není. Je jich čím dál tím míň. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.